Haló, vnímáš mě? Teď už jo. Co pak tě trápí? Tady ty mimochodem. Ovšem, trojka. Ten je úplně marný, ale... To ti přece říkat nemusím, viď? Ale jsem na ní zapomněl. Kecám, to se nedá. To se fakt nedá. Poště vytrhal, to vypadlo, by tě zajímalo. OK. Ano, no. Jsme tady. Jo. A míříme sem. Můžeš to řízení vzít teďka za mě, abych se dal 20. Můžu, ale tak jako počkej, ne. Dočtu si kapitolu a... Nemůžeš si to nechat na potom, jestli tam záložku nebo něco. A už na to fakt nevidím, a to pojď. Vidíme!